Pojď, Julčo, až za pás si chytni, až za pás. Neškubej tak, to nemá cenu. Tak, výborně. A nastup tam. Pojď přes obě nohy, přes obě, Juli. Přes obě. Juli, nehrb se, narovnej se. Pojď, přetoč si na záda, jedem. Jedem, ještě zaber. Juli, šáhni si až dozadu, jo? Jedem. Výborně. A pojď, vytoč se tam a přes obě. Vytoč se tam a pojď. Jasně. Tak to má vypadat. Načinci číslo 2 vyhrál Václavík Šimon na jeden pomocný bod.